Plzeňský beton držel dlouho 0-0, to bylo až do nějaké 180. minuty tohoto dvojzápasu, který ale nakonec Viktoria s Fiorentinou prohrála 0-2. No a na to, co nám právě toto čtvrtfinále konferenční ligy, které málem ještě mohlo skončit heroicky ze strany týmu Miroslava Kouka, přineslo, na to se přímo z Florencie za krásných potemnělých pokojů připojuje Jonáš Bartoš. Čau, Joni. Ahoj, zdravím vás, pánové, zdravím vás tady z pokoje jednoho hotýlku kousek od centra příjemného. No, koukám, že Bart si tam předplatil celý loft někde, takže čau. Já z Prahy, ale je tady taky krásný, samozřejmě. Jo, jo, no a já jsem si tady vyzdobil kancel za mnou. No, pojďme, teďka máme nějakou půl hodinu do půlnoci. Jaký je tvůj nějaký první dojem z toho zápasu, Joni, co Plzeň vlastně předvedla nebo nepředvedla ve Florencii na stadio Artemio Franchi? Mimochodem teda ten stadion je takovej dost moloch, jako tam jsem viděl nějaký hlasy, jestli je pěknější Maximír v Záhřebu nebo právě tady tohle. Ale oba jsem měl tu možnost teď během toho posledního půl roku z Plzní navštívit. A to je pravda. Napadlo mi úplně to samé. Vzpomněl jsem si na Maximir, i co se týče návštěvy lidí, i kotle za bránou, který je stejně jako na Maximiru, tak to mají fanoušci Fiorentiny podobně. Teď jsou ve mně ještě jako situace z útrop stadionu, kdy jsme tam neustále přebíhali mezi hlavní tribunou, tiskovým centrem, motali jsme se tam po chodbách. Pomalu jsme vlezli do šaten hráčů, protože opravdu ten stadion jako je svým způsobem unikátní, což je super, má svoji atmosféru, svého ducha, ale na dnešní dobu už jako to neodpovídá, no, tomu, na co je člověk zvyklý, i třeba z některých stadionů v Čechách, ale hlavně ve srovnání se stadiony, nevím, Mnichově, že jo, třeba Allianz Arena nebo něco jiného, ty nové stánky, tak prostě je to úplně něco jiného, no, takže byla to velká mutanice. Zápas už je teda. No tak pojď, zhodnoť to. Tak jako, co no, bez střely na bránu, začátek dobrý asi, tam se mi i to o tom mluvil trenér Koubek. Počkej, bez střely celkem, nula na bránu, jo. Tak jo. A on vlastně na začátku Plzeň se trošku vysunula, hráli, víš, trenér Koubek mluvil o tom, že chtěli Fiorentinu zaskočit tím, že budou víc napadat, což bylo zajímavé. Měli tam jednu standardku od Lukáše Kalvacha nebezpečnou, předtím ještě roh po takový zajímavý akci, takže těch prvních 5-7 minut dobrý. Pak ale Fiorentina začala dupat a využívala těch volnějších prostorů právě na kraji hřiště, kdy Kopic na jedné straně a Kadu se snažili hrát výš, tak pak samozřejmě byly díry vzadu. Chvíli se tam nemohl s tím srovnat na pravé straně Robin Hranáč. Tam pravda ta síla zleva Fiorentiny byla enormní, takže tam pak padaly ty centry. Výborný Jedla, který zachytal teda pomalu jak Hašek Nagano, kdyby to dotáhl, tak to bylo podle mě jeho osobní Nagano, protože opravdu jako chytil dvě golovky, dvakrát mu pomohly tyčky, pak to tam lítalo, on byl neuvěřitelně jistý, já jsem to pak psal i do nějakého pohledu, který vyjde zítra v novinách, že opravdu ta jistota z něj příštila, přišlo mi, že nedostane gól skoro, jo? Takže kdyby došli do penalt třeba, tak bych mu hodně věřil, ale celkově zasloužený vítězství Fiorentiny, protože ta opravdu zatím šla a tím vyloučením Kadua v 65. tak už to pak bylo jenom otázkou času, kdy se Plzeň zlomí, jestli to vydrží a dokdy to vydrží. Pro mě až překvapivě to vydržela až do toho prodloužení, ale tam bylo vidět, že opravdu hráči už nemůžou, že ani nebylo moc to už kým oživit a dát tomu nějakou čerstvou sílu. No a pak přišel ten rozhodující, ta rozhodující standardka a vyústění toho asi k čemu to spělo a postupu Fiorentiny, který byl zasloužený a Plzeň narazila na nějaký svůj strop. Myslím si, že i kdyby hrála v plném počtu, tak nakonec by Fiorentina asi gol dala, ale mohlo to být samozřejmě zajímavější, vyrovnanější, třeba by naopak se Plzeň ještě dostala k nějakému breaku, ale to už se samozřejmě teď nedozvíme. Dopadlo to takhle a Fiorentina je zaslouženým semifinalistou. Marte, myslíš si, že ta červená karta byl zásadní zlom v tom zápase?
tak nemyslím si, že by se ten zápas asi vyvíjel nějak úplně zásadně jinak, protože i do té doby to bylo dost jednostranný a jakkoliv Plzeň přešla vlastně ve druhé půli do toho bloku, který jí v úzovkách zdobil v tom prvním domácím zápase, tak myslím si, že Fiorentina by to minimálně v tom prodloužení dotáhla taky tak, že tohle to je jako tlak, který se skoro nedá vydržet. Každopádně zůstává tady nějaký to kdyby, který tady zanechává ta červená karta, protože samozřejmě jakkoliv si třeba nemyslím, že Viktoria má úplně tým stavěný na protiútoky, tak třeba nějaký ten break tam padnout mohl, nějaká ta standardka, dlouhý out nebo něco takového, mohlo tam padnout gól, ale myslím si, že i v 11 by se dostalo tak jako, kdyby se ten zápas hrál 20krát, tak se dostane jako jednou. Myslím si, že Viktoria jako velice poctivě bránila, ale tady už tak, přesně jak říkal Pavel Šulc, už tak se zdálo, že podepsala smlouvu s Ďáblem, podepsala ji teda na 90 minut, jak říkala, a ne na 120, takže toho štěstí si vybrala hodně a myslím, že ta červená karta není ten hlavní důvod, proč ten zápas dopadl takhle. A mě tam hodně z tribuny se vybaví moment, právě když se šlo do toho prodloužení, že hráči Fiorentiny šli do takového kolečka, kde se navzájem hecovali, pozbuzovali, vypadali opravdu živě, ještě energicky. Naopak borci z Plzně už popadali, půlka týmu popadala na trávu, proklepávali si nohy a bylo vidět, že toho mají fakt dost. A v tuhle chvíli, když to viděl člověk, tu situaci na hřišti, jaká asi je nálada v těch obou týmech, tak by bylo jasný, že opravdu to Plzeň už zvládnout nemůže. A bude to jenom o tom, jestli by náhodou přežila do penalt, ale jakmile padl ten gol, tak už opravdu tam nebylo nic, s čím by Plzeň mohla ten zápas ještě zvrátit, protože prostě síla nebyla. No každopádně, Rodka, zasloužená za vás? No, za mě, takhle, já jsem s ním docela v míru, kdyby jí třeba rozhodčí dal asi na hřišti, ale zároveň není to nějaký zářez určitě, že se k tomu vracel VAR. Mě překvapilo samozřejmě, jako jo, ten hráč tam ležel na zemi, protože to schytal, ale nebylo to nějak, že by se tam hráči sletěli, jako že to byl tvrdý zákrok šíleně, nebo že to byl šlapák na achilovku. Vidíme z těch opakovaných záběrů, že vlastně mu na ní nedošláp nějak jako plnou silou, ale kdyby dal rozhodčí červenou na místě, tak jsem s tím naprosto v pohodě, takhle tam mám takovýho červíka nějakýho vzadu a to nemyslím Lukáše, že prostě se k tomu možná ani vracet nemusel ani nikdo na tom hřišti, ani na trenérský lavičce nebo takhle, nebo z hráčů Fiorentiny by se jako nezlobil. Takže vypadalo to trošku jako pro Fiorentinu takový nečekaný dáreček, ale neřekl bych, že to je nějaký jako téma, který bude vzbuzovat velký vášně. Myslím si, že spousta lidí úplně v klidu přijme, že to červená karta byla. Přijali i v Plzni po zápase i Pavel Šulc, když jsme se ho zeptali, i trenér Koubek, tak uznali, že asi dle platných současných pravidel to bylo správně. Kadu trošku smolař v tomhletom, protože on šel v plném sprintu, naháněl toho svého hráče a trefil ho vlastně nešťastně, protože jako nechtěl ho zasáhnout do té paty a šlápnout ho, ale potom, když to člověk viděl zpomaleně a pustil se teda hlavní sudí k monitoru na základě upozornění od VAR, tak mě bylo teda jasný, že to změní a že to bude červená, protože takovýhle situace vídáme poměrně často, že když už teda se ten VAR zavolá k něčemu podobnému, tak ten verdikt musí být jasný, takže tam už asi hlavní tu žlutou, po tom, co to viděl zpomaleně, tak ji nechat nemohl a musel to otočit. Takže vlastně trošku jiný případ než ty slavistické červené karty podle vás. Je to škoda velká, ale je právě přesně otázka, nakolik by to změnilo ten průběh hry, protože ono, když si člověk otevře statistiky z toho zápasu, já to tady vidím na Live Sportu, očekávané góly 3,66 versus 0,11, střely celkem 39,2,
na bránu 9-0. Jeho Miroslav Koubek po tom prvním zápase měl určitou poznámku vůči tomu, jak vlastně jinak moc hrát na to, co nazval italskou Barcelonou. Myslel tím samozřejmě Prahy Fiorentinu. Myslíš si, Bárte, že to byl správný přístup? Tak teď jsme viděli v tomhle zápase, že to asi správný přístup byl, protože ne, že by si to Plzeň chtěla v prvním poločase s Fiorentinou rozdat úplně jako 50-50, to zase ne, taky byla hodně zabezpečená zádu, ale vyšla s odvážnější taktikou a viděli jsme, čeho je Fiorentina schopná, jenom když proti ní tým hraje s odvážnější taktikou. Takže já Fiorentinu a italskou ligu sleduju, vím, čeho jsou schopní, vím, že to teda nejsou třeba v Itálii tak často nejsou schopní to prodat proti všem soupeřům, o čemž vypovídá jejich postavení v tabulce, ale zároveň vidím tam přesně tyhle ty principy, že chtějí neuvěřitelně dominovat, oni mají jedno z největších procent držení míče v soupeřově třetině v celé Evropě, takže tam je vidět, že ten tlak dokážou oni udržet jako neuvěřitelný. A Plzeň si to vyzkoušela a myslím si, že hned rychle zjistila, že jednodušší bude vrátit se ke starým osvědčeným zbraním. A já, kdybych se chtěl vrátit tomu prvnímu zápasu, tak jí to nějak jako zásadně nevyčítám, protože prostě nebudu koukat darovanému koni na zuby, když prostě nám Plzeň darovala ten extra bod, který jsme potřebovali. A v kontextu tohohle zápasu si myslím, že to byl rozumný přístup v tom prvním utkání. No, když člověk viděl kvalitu, dodá Biragio na stranách, na krajích, ve prostřed Mandragora, Artur Melo, útočníci skvělí, Koame s Gonzálezem, to jsou všechno jako hráči, který když srovnáme pak s hráčema Plzně, tak v jejich srovnání jsou lepší. A i zase o tom mluvil trenér Koubek, že právě ta individuální kvalita potom rozhoduje a že takovýhle tým se dá se proti němu hrát, dá se proti němu třeba uspět, ale uspět nějakým způsobem a asi ne tím, že by Plzeň s nima hrála otevřeně. Oni to opravdu zkusili na začátku a nebýt Martina Jedličky v bráně, tak to bylo třeba 2-3-0 po půl hodině a vůbec nebylo o čem. Jo. Takže takhle se Plzeň zuby nechty držela, co síly jí stačily. Samozřejmě ten zápas pak člověku nezanechá úplně nějaký pozitivní dojmy, jakože by byl v vozovkách pyšnej, hrdej na ten český tým. Na druhou stranu bylo vidět, že Fiorentina se opravdu oddechla, že to zvládli a Plzeň má respekt v tom, že byli nepříjemní a kousali a nebylo vůbec jednoduchý se do nich dostávat. A vlastně Fiorentina pak i v té druhé půli si myslím, že trošku ztrácela nervy a že jim strašně pomohlo pak to vyloučení, no, že tím zase získali tu sebe důvěru a víru v to, že proti oslabenému týmu takhle v bloku to nějakým způsobem uklovní a něco tam nakonec spadne a spadlo. Na druhou stranu si přece jenom říkám, že tady se bavíme o celé řadě plzeňských jmen směrem k nominaci na Euro a že to je jako velmi perspektivní z jejich strany tým český, který má jedno z nejlepších forem teď na jaře, když si to vezmeme v globále, ligu i poháry. Dotáhli to hodně daleko, vlastně nejdál, že jo, ze všech těch českých týmů. Na druhou stranu, jako pojďme si říct, že asi Fiorentina byla první soupeř nějakého opravdu jako top ranku, že jo. Minimálně teda byla první soupeř z těch top 5 evropských lig. A vlastně proti Fiorentině Plzeň hrála celou dobu zanděura totálního, že jo. A vezměme si vlastně, jak se to projeví potom na těch hráčích, jako jsou Hranáč, Kalvach, Červ, Šulc, o kterých jsme se právě přesně bavili, co potom oni třeba budou schopni předvést v reprezentaci. Myslíš si, Bárte, že tady je to, neříkám úplně jako svlíklo do naha, jo, ale že nám to právě ukázalo trošku jako jinou perspektivu na to třeba i v porovnání s těmi slavistickými nebo spartanskými soupeři v té bitvě o nominaci na Euro? No, nemyslím si úplně. Já třeba myslím, že Lukáš Červ ve obou těch zápasech s Fiorentinou naprosto obstál a zároveň obstává i v zápasech
České ligy, kde zase Plzeň hraje úplně jiným stylem, jak jsme třeba mohli vidět teď proti Slávii. Takže zrovna u něj si myslím, že akorát ukázal, že dokáže hrát jak pod takhle enormním tlakem, kdy vlastně tým není vůbec na balónu, tak i vlastně v celkem dominantním manšaftu. Co se týče Hranáče, mám ten samý pocit, protože vlastně dneska byl hluboko zavřený ve svém vápně, musel vytahovat hrozně moc hlaviček jako z houby svýho vápna. V České lize zase hraje vysokou lajnu a stíhá ty útočníky prostě rychlostí. Takže si zase vyzkoušel trošku něco jiného. A oba tyhle ty hráči za mě společně s Jedličkou patřili jako k nejlepším v Plzni. A co se týče Hranáče, tak tam bych o nějaký jako nominaci na Euro vůbec nespekuloval. O Lukáši Červovi už je to na debatu, ale minimálně, pokud bude mít slušný závěr jara, tak proč ne. U toho Pavla Šulce to je mi trošku líto, že vlastně v těch zápasech nemůže vůbec prodat to, čím je zajímavý třeba i pro evropský trh. A tady bych možná trošku souhlasil, že jako on, že on to v sobě má, ale že tady to prostě, když je ten tým zvolí takovouhle taktiku, tak ani ty svý silný charakteristiky nemůže prodat. Ale co dneska aspoň prodal, byla nějaká bojovnost a schopnost prostě třeba se obětovat pro tým a hodně bránit. Takže nemyslím si, že by to bylo nějaký jako pro český fotbal v tomhle tom pohledu nějaká brzda. Jasně, tam se ještě dá samozřejmě přidat i Tomáš Chorý, že? A další asi možná taky, ale tahle ta pětice možná je tak nejvíc, řekněme, na hraně, případně s tou nominací, že jo, ze strany plzeňského týmu. Jonáši, tvůj pohled, když to právě promítneš po celém tom plzeňském působení v Evropě, jak to zvládli právě těto borci? Tam ještě jedna věc, že to teď Plzeň nezastihlo úplně v ideální chvíli, že těm hráčům dochází šťáva. Ten program je brutální. Řešilo se, jestli Plzeň půjde do zápasu ze Slaví o víkendu naplno, nebo nepůjde naplno. Vyhrála, naplno do toho šla, možná se to na některých projevilo. Změnili se tady Lukáše Kalvacha, tak na něm se ten program teda projevuje enormně. Si myslím, že ten třeba teď v neděli na Slovácku za mě už nepatří na hřiště. Teď že opravdu potřebuje aspoň víkend voraz, protože toho má strašně moc v nohách a je to pro ty střední záložníky ten systém, který chce trenér Koubek hrát a který hraje, tak je pro ně extrémně náročný. Robin Hranáč, tu souhlasím s Bartem, že to naopak ten se ukázal i pro ten evropský trh třeba a za mě je to teď výrazný adept nejen na nominaci na Euro, ale i na základní sestavu pro Euro. A myslím, že Ivan Hašek to dobře vidí, že on opravdu je právě schopný hrát různý způsoby, přizpůsobit se tomu, jestli chce tým hrát vysoko, tak on tou rychlostí je schopný to uhrát, nebo když teda se bude hrát v hlubším bloku, tak to ukázal dneska, že po tom trošku horším úvodu, kdy mu to trvalo a chce, tak pak se srovnal a odtrkal tam spoustu věcí. Lukáš Červ tam přesně zase na hraně toho, jestli ho vyzkoušet nebo ne, protože tam je těch adeptů doprostřed, co se týče reprezentace víc. Ale taky se mi moc líbil, zase si uvědomme, že on opravdu hrál úplně první zápasy v Evropě. On do teďka nehrál žádný zápasy na evropské scéně a debutoval proti Servet a skočil do toho rovnýma nohama, hrál vlastně všechno a zvládnul to velmi dobře. No a jak jsem říkal, třeba ten zápas před týdnem, tak Plzeň ani neměla pak tím pořádně prostřídat. Nastoupil Radim Řezník po skoro 3/4 roce, co se proseděl na lavičce. Tím, že někteří hráči nejsou na soupisce, tak nemohli nastoupit Suare, nebo hrát Mecoko, Milan Havel. Jo, že takový, kterým by to třeba trenér Koubek mohl namixovat, i teď v té odvětě mu opravdu scházelo do závěru nějaká energie, nějaká čerstvá síla, takže i z tohohle pohledu to pro Plzeň bylo složitější se třeba postavit Fiorentině víc jako rovný s rovným a hrát zajímavějším stylem, útočnějším stylem. Rozumím. No jedno jméno, které jsem tam záměrně nezmínil, tak je Martin Jedlička. Jak to vidíte, kluci, s tou jeho případnou nominací na Euro, třeba v pozici nějaké dvojky, trojky, protože samozřejmě vychytal penaltový rozstřel,
senzačně proti Servet. Tam udržel vlastně nuly, tady udržel nuly po těch 90 minut doma, je venku. Zákrok je teda fantastický. Mně se fakt jako líbí tím, jak je takovej, řekněme, jako dobře rtuťovitej na golmana, že má i, si myslím, docela jako dobrý instinkt jako s tou rozehrávkou, působí na mě jako docela jistě, ale zároveň samozřejmě jako těch dobrých golmanů mají Češi všude možně roztrkaných docela dost, plus se mluví o tom, že když tam chceš mít tu trojku, tak jestli to není někdo lepší, kdo si je vědom té své pozice, že vlastně jako je trošku vděčný za to, že tam je, což by vlastně Martin Jindřiška mohl být taky, vzhledem k tomu, že do Plzně teď přišel po Bohemce, ale zajímá mě váš pohled, Jony. No, já si myslím, že on by byl sám překvapený, kdyby teď na něj se ukázalo v tom smyslu, že by Ivan Hašek ho třeba chtěl vyzkoušet. Na nějakém listu může být, 100% teď ukazuje opravdu v Evropě, že má ještě vyšší limity, než bych u něj čekal. Jo. Já jsem byl docela skeptik, zase jsem to i psal do toho článku nebo do toho krátkého pohledu, možná z toho byl nějaký blog ještě na web, že se musím omluvit, že jsem byl trochu skeptik v tom, že by se dokázal vyšvihnout do takovýhle role, že viděl jsem ho jako kvalitního golmana pro Českou ligu, ale na tu mezinárodní scénu nebo do té pozice, že od něj potřebujete právě ty super klíčové zákroky v takovýchhle chvílích, jako byl ten dnešní zápas na Fiorentině, tak to mi opravdu vyrazil dech skoro, jo? Jak on to zvládá a opravdu i psychicky, jak ty zápasy umí. Takže dovedu si představit, že kdyby se stalo, že Jindřich Staněk bude mít opět nějaké zdravotní problémy, které mu samozřejmě nepřejeme, ale stát se to může, nebo vypadl někdo z těch golmanů, kteří jsou na listu Ivana Haška před Martinem Jedličkou, tak ano, ale upřímně tam vidím pořád ty Kováře, vidím tam Jindru Staňka, jsou tam pak další golmani v zahraničí, takže bych byl velmi překvapený, kdyby Martin Jedlička se tam dostal, ale těmi výkony určitě Ivanu Haškovi musel logicky zamotat hlavu, když vidí trenér takovýhle výkon českého brankáře na takovéhle úrovni, tak by byl sám proti sobě, kdyby si ho tam do toho seznamu nezařadil. Já bych ho vzal klidně jako trojku, já bych se tomu vůbec nebránil. Já myslím, že Česko má jedničku jasnou, myslím, že Staňka můžou vyřadit jenom zdravotní trable. Pokud něco víme ze světových nebo evropských šampionátů, tak trojky jsou tam stejně fakt jako jenom na okrasu. Nebo jako tmeleči party, proto jsem si dřív říkal, že by mi nějak zásadně nevadilo, kdyby jel jako trojka na Euro Tomáš Vaclík, protože by bylo jasný, že nebude chytat, ale je to hráč prostě s jedněma z největších zkušeností v tom týmu. A já jsem byl, jakkoliv Vítězslav Jaroš teď bojuje jako se Šturmem o rakouský titul, tak jsem byl hodně překvapený, že jel na tenhle sraz. A trošku si říkám, kdyby se jelo na Euro s tou trojicí, co byla teď, a vypadl by Jindra Staněk, tak nevím, jestli bych tam úplně chtěl mít dva mladý golmany, který prostě najednou musí se dostat pod neuvěřitelný tlak, že prostě budou chytat jako jedničky na Euro. Že myslím, že ten Jedlička, jakkoliv taky to není žádný jako určitě ostřílený veterán, že jo, to vůbec, tak teď už ukázal vlastně na té nejvyšší scéně, na té evropské scéně, že dokáže být jako rozdílový a že ten tlak dokáže přijmout a že z něj vlastně žije, že mám pocit, že v té konferenční lize ještě dokáže řádit víc než tý český. Takže já bych se celkově jako ho tam mít jen tak, nemusel by jako vůbec na něj přijít řada, já bych byl absolutně pro. No právě tam ještě, když si pomineme tu teďka trojku brankářů, kteří byli vybráni v březnu, což je pochopitelně Matěj Kovář, Vítězslav Jaroš a Jindřich Staněk, tak jsou tam ještě brankáři jako Václav Hladký, že jo, který vede Ipswich možná na cestu do Premier League, plus je tam Tomáš Vaclík, že jo, který si neustále vlastně dělá naději na to, že by se po těch třech letech zase mohl dostat do pozice té reprezentační jedničky a udělal spoustu vlastně takových kariérních kroků na různé destinace a některé mu vycházely míň, některé zase teďka Albafete víc. A
No, je to jako strašně zajímavý, protože že jo, Aleš Mandous teďko nechytá, přitom on byl v reprezentaci taky, tak kdybyste si teda měli tipnout v tuhle tu chvíli, co bude trojka, nebo ta brankářská trojice Čechů na Euru, tak za vás vystřílejte to. No, já tam pořád vidím trochu toho Tomáše Vaclíka, který teď začal chytat a to byla nutná podmínka, aby vůbec se o tom začal uvažovat a on teď chytá už nějakých 8-9 zápasů, podle mě tam má, sice Albacete něco prohrávalo, ale měl zápas, kdy chytil 2 penalty, teď poslední kolo vyhráli, takže funguje, jak se do toho dostává a on, když přijede na reprezentační sraz, tak samozřejmě je to velká osobnost do kabiny, do celého fungování toho týmu a k Jindrovi Staňkovi, jak Matěji Kovářovi ho tam vidím, i když Martin Jedlička teď opravdu překvapuje určitě všechny a mě obzvlášť, jak jsem o tom mluvil, tak spíš tam vidím toho Tomáše Vaclíka z hlediska fungování toho týmu. Martin Jedlička určitě tu reprezentační kapitolu a knížku nemusí mít otevřenou a může se mu pak otevřít brána pro další cyklus a podobně, ale teď bych tipl Tomáše Vaclíka, pokud to takhle vydrží zdravotně on i Jindra Staník. Já to mám podobně a vlastně už jsem to tady zmínil, proč. A proč by třeba nejel Vítězslav Jaroš, taky mladý kluk, tak dostal teď sice šanci při tom srazu, ale může to být takový, jako jenom přečistní si k tomu týmu, počítáme s tebou. Takže já si myslím, že fakt tam potřebuješ mít fakt jednu hodně zkušenou jedničku, jednoho zkušeného brankáře, který ten tým zná. A to neříkám jenom kvůli sobě, kvůli svýmu pocitu, ale myslím si, že to tak bude přemýšlet i realizační tým a vezme Tomáše Vaclíka. Z těch dalších golmanů si právě úplně nejsem jistý, kromě toho Jaroše, kdo by se tam tak bral, a Jedlička, to je takový jako moje asi zbožný přání, ono si myslím, že i protože Plzeň podle mě dojede teď tu sezonu už takovým, kromě finále se Zlínem, už dojede v hodně, hodně vlažným módu. Myslím si, že už tam nebude takový tlak. Ono vlastně stačí udělat teď 2 výhry z posledních zápasů a ono už během celé nadstavby se třetím místem, už se z toho třetího místa nehne. Že jo? Takže myslím si, že už nebude na ně takový tlak a už nebude třeba na Jedličku takový spotlight stejně, takže typuju to Staněk, Kovář, Vaclík. Já bych si tam teda přál toho Jedličku už jenom kvůli tomu, že brankářský kníry, to je prostě pro mě žánr naprosto nepřekonatelný, že jo? Lidi to znají hlavně z Británie, že jo? Bruce Grobelaar, Neville Saudol a ještě David Zimenez. Měl samozřejmě taky, že jo, jako než si nechal narůst i ty vlasy, že jo, dost dlouhý. Poslechněte si celý díl Ligy na ruby, ve kterém se podíváme na to, jaké nevídané úspěchy Plzeň vlastně vybojovala pro český fotbal a taky, jak může dopadnout jednání o nové smlouvě pro Miroslava Koubka už teď na liganaruby.cz.